Dámy a pánové, vítejte na svatebním expu 2012. V tuto chvíli budeme hovořit o svatebních místech. To si myslím, že u všech novomanželů budoucích je dost diskutované téma. Kolikrát se vedou i velikánské hádky, protože manžel má vybráno, má představu, kde by se svatba měla odhrávat, novomanželka nebo nevěsta také. Já vítám v tuto chvíli na gauči s profíkem paní Jindřišku Jelínkovou z cestovní kanceláře Svatba v ráji. Dobrý den. Dobrý den. A vítám také pana Martina Dobeše ze svatebního expa. Děkuji, dobrý den. Moje první otázka je, první věcí, kterou snoubenci řeší, je, kde si svatbu udělat. Zeptám se vás, jaké jsou možnosti, jaké jsou styly v současné době? Ano, ano, je to tak, je to určitě jedna z prvních debat, které snoubenci vedou a z pohledu svatebního koordinátora, z pohledu člověka, který se snaží získat co největší paletu možných svatebních míst na svatební expo, je to určitě ten důležitý krok. Je to tak proto, že v podstatě místo na svatbu umí udělat dobré místo, jednu, třeba nebo maximálně dvě svatby v ten konkrétní den, to znamená, když si představíte, že spoustu svateb se odehrává především o víkendu, tak za to léto máte, pokud máte svůj vysněné místo, vysněnou restauraci, vysněný resort, penzion, cokoliv, tak jsou schopni udělat v podstatě jenom opravdu velmi limitovaný počet svateb. Takže si snoubenci musí popřemýšlet hodně, jak rychle si to místo vyberou a jak rychle si ho zarezervují, protože pokud budou čekat příliš dlouho, už se jim stane, že to místo prostě bude vyprodané nebo bude zarezervované. Takže to je jakoby zase v té tom praktickému začátku, že skutečně tohle nebrat na lehkou váhu, protože pokud tu věc nechají na poslední chvíli nebo na březen třeba, tak už se jim může stát, že budou muset hodně dělat kompromisů, aby se takzvaně trefili do toho svého místa. Co týče míst na svatbu, tak jsou jich ta nabídka skutečně roste dramatickým způsobem, je to strašně úžasný, je tady spousta nových míst, které přicházejí s nabídkou pro snoubence, pro ženicha a nevěstu, aby si udělali svatbu v jejich konkrétním místě a je to dobré. Jednu z věcí, kterou si myslím, že je podstatné tam zvážit, je nejenom to, jak to místo vypadá, jestli se mi líbí, jestli mi kapacitně vyhovuje, jestli to není třeba místo, které mají krásnou restauraci, ale ta restaurace je pro 100 lidí a já tam budu chtít mít svatbu pro 20 nebo pro 30. Takže zvažovat takové ty kapacitní důvody. Za druhé, jak se tam dostanu, protože samozřejmě spousta míst je lákavých v tom, že pojedeme třeba 15, 20, 30, 40 kilometrů za Prahu a není problém, všichni dojedou auty, ale pokud se někdo bude potřebovat vracet do Prahy, tak už je to komplikované, protože odtamtud jak si pak bohužel buď nebude muset pít, nebo bude muset přespat. Takže to je jakási věc, kterou ty snoubenci musí zvážit, říct si dobře, restaurace, zámek, cokoliv, má ubytování, kolik to ubytování ale stojí, jestli můžeme vlastně finančně takhle zatížit naše kamarády, anebo si vybrat potom místo, které má kolem sebe jaksi širokou paletu toho ubytování, že třeba to místo na hostinu má nějaký standard, má nějakou cenu, ale vedle toho je třeba nějaký penzion nebo nějaké levnější ubytování a zase ta věc může velice dobře fungovat. Samozřejmě, pokud je tam schopný manažer, tak vám samozřejmě rád poradí, řekne vám ano, u nás můžete mít takový počet pokojů za takové peníze a v okolí máme ještě další subjekty, s kterými spolupracujeme, protože pokud to místo je schopné dělat ty svatby, dělat dobře, tak toto by mělo být naprosto součástí každé nabídky svatebního místa. Já ještě doporučuji, vím, že to je to z mého pohledu člověka, který dělá 14 let svatby, že to některé místa manažeři nemají rádi, ale já velice rád posílám klienty na dané místo v době, kdy tam nějaká jiná svatba, nebo se připravuje nějaká jiná svatba, protože když je tam trošičku možné, oni pak uvidí vlastně to vlastní místo už téměř v tom svatebním. To znamená, že si ti, kteří mají menší představivost, si můžou strašně dobře představit, aha, a líbí se nám to tady a přijdou do toho prostoru, který už je třeba částečně nazdoben, tam samozřejmě potřeba dobrá dohoda, že tomu manažerovi, tomu místu to trošičku přidělává práci, když mají zhon s jinou svatbou, ale samozřejmě je to o té reálné zkušenosti a přece to není malé rozhodnutí, to jsou té investice desítek tisíc korun na hostinu a myslím si, že dělat to narychle a zbrkle není prostě dobře. Máme v tuto chvíli novomanželé, kteří si vybírají právě nové místo, ale nemají možnost přímo zajet se podívat na to místo, které se vybrali, aby viděli tu akci nebo tu svatbu právě na místě. Co byste doporučovali, podle čeho tedy vybírat, aby jsme byli si jisti, že budeme samozřejmě na tom místě spokojeni? Co myslíte, na co by si budoucí novomanželé měli dát pozor?
Je to každopádně o té přípravě. Oni se musí nejdřív říct, co my vlastně hledáme za místo. Protože v opačném případě vlastně budete takzvaně střílet kolem sebe a vlastně možná se trefíte. Ale měl jsem zkušenost s jedním párem, který prostě neměl potřebu nebo neměl pocit, že tu přípravu si musí udělat, že si musí říct, to místo je, nepotřebujeme vlastně znát, jestli je drahé nebo levné, nepotřebuji vlastně znát kapacitu toho místa, je mi to v podstatě jedno, my se prostě rozjedeme a my se pojedeme podívat. Skončilo to tak, že se málem rozešli, protože vlastně strávili dva víkendy objížděním z Prahy a Středočeského kraje, navštívili neuvěřitelný počet nějakých 40 míst nebo něco takového, takže samozřejmě na tom 10. místě už zapomněli, jak to první místo vypadá a bylo to opravdu, opravdu strašlivé. Do toho samozřejmě stihli se asi dvakrát nebo třikrát zhádat, takže jako to opravdu není dobrá cesta z mého pohledu. Z mého pohledu, jak já říkám, potřeba si říct, jakou mám zhruba představu, jaký mám každopádně rozpočet, protože dneska ty svatební místa jsou opravdu, je tam velice široká škála toho, co u nich stojí, nejenom jídlo, nápoje, kolik jsou tam případně pronájmy, prostě skutečně udělat si představu, anebo se jet podívat třeba do prvního místa, tam si nechat vysvětlit, jak věci fungují a pak na základě toho začít prostě na tom skutečně pracovat. A je to o té domácí přípravě. A pak se může stát, že jak jsem zmiňoval, tak v podstatě buď, že dojdou do situace, že prostě je to moc komplikované, že tam jaksi, nebo to místo je třeba kompletně zarezervované, které se jim líbí a dojdou do stavu, kdy se řeknou vlastně, ale tohle to není naše cesta. A už takových párů jsem viděl spoustu a pak řekneme fajn, tak tohle to nebudeme řešit tím vlastním způsobem a ujedeme jim do tepla. Tak já se vás zeptám, budeme hovořit právě o svatbách v zahraničí. Proč si myslíte, že jsou tak oblíbené a hlavně pro koho jsou vhodné svatby v zahraničí? Tak hodně už tady bylo řečeno, vlastně svatba v ráji nebo svatba v zahraničí je krajní řešení pro někoho, kdo se neshodne už během těch svatebních příprav, i když třeba pár se shodne, tak se neshodne s rodinou nebo nemůže na jedno místo sezvat širokou rodinu. Takže jako řešení je, ty peníze si užijeme my spolu, odjedeme někam. Jestli to rodině řeknou předtím nebo potom, už je čistě na nich. Takže to bych řekla, že jeden okruh klientů, je jich stále víc, jsme za ně velmi rádi, zvláště v posledních letech jsou to i mladé páry, první svatby, což bych řekla, že je velmi pozitivní trend. My svatby v ráji děláme od roku 95, tak aby byly legální, tak se dají uspořádat na ostrovech Mauritius, Seychely. A je pravda, že dříve to byly druhé, třetí svatby nebo svatby cizince a mladé Češky nebo vysloveně tedy svatby z rozvedených rodin. Ale tím, že dnes už k nám chodí i mladé páry, tak je vidět, že ten trend je pozitivní. Zeptám se vás, když už jsme na svatebním místě nebo plánujeme svatební místo, jaký máte názor na místo obřadu versus místo hostiny? Doporučujete, aby to bylo vše na jednom místě anebo poblíž, anebo může samozřejmě novomanžel si vybrat nebo novomanželka vybrat si místo, kde bude hostina úplně daleko od místa, kde proběhne obřad? Já myslím, že to je obecně to velmi osobní volba. Já uvedu příklad, já teda preferuju samozřejmě, doporučuji snoubencům, aby si měli obřad i hostinu na jednom místě, je to snazší z organizačních důvodů, je to často snazší i z finančních důvodů, protože nemusím vlastně platit dvě místa a nemusím přejíždět, protože samozřejmě pokud máte 10 nebo 15 lidí, tak je to poměrně snadné, protože to jsou 4 auta a přesunete se hravě, ale pokud máte 100 lidí a máte se přesouvat autama a do toho se vám jich 5 po cestě ztratí, a takže to není úplně dobré, nemůžu si stát skleničku třeba šampaňského po obřadu, takže já doporučuji určitě, pokud je to možné, tak na jednom místě. Druhá věc je samozřejmě, ale pokud máte třeba osobní vztah k nějaké zřícení hradu příkladně, nebo nějakému specifickému místu s krásným výhledem, tak to určitě udělejte, protože to je to místo, kde vlastně vy si řeknete to své ano a tam není volba, protože potom v podstatě snažit se zase k tomu místu obřadu přidat tu hostinu už je poměrně drahé, protože samozřejmě, jak vidíte tady venku, třeba pronájem takového svatebního stanu určitě je možné, ale jsou to řádově desítky tisíc až stovky tisíc korun, které musíte za takovéto zařízení prostě udělat. Já vždycky říkám, je to o vás. Vy si musíte brát v úvahu, že to je ženich nevěsta nejdřív.
pak přicházejí maminky, pak přicházejí kamarádi, ale měli by ty lidi uvažovat tímto směrem, myslím si to aspoň já. Když hovoříme o svatebních místech, musím se také zeptat na fouzovkách extrémy, protože můžeme mít třeba potápěče, kteří by se rádi oddali třeba právě při potápění, a nebo jsou to fanoušci balónu a chtěli by mít svatbu v balónu. Doporučujete takové svatební extrémní místa? Já si myslím, že je fajn u věcí si spíš říct, jako co, jestli chci zažít extrémní zážitek, anebo si ten den chci užít. Problém je ten, že pokud půjdete s cestou balónu, ten balón vám může uletět někam jinam, kam vy nechcete. Jsou tam určitá rizika, který třeba při tom plánování, protože tím, že my se plánováním se zabývám takhle dlouhou dobu, tak vidím já v tom spíš ty organizační rizika. Ty nápady jsou krásný, ale ten způsob zrealizovat je pro větší skupinu lidí není opravdu legrace. Tak vy jste zmínili i tu situaci, kdy se snoubenci jezdí dívat na ta místa, kde bude svatba, tak to samozřejmě v případě Seychel nebo Mauricia není reálné, že by třikrát, čtyřikrát si tam to místo prohlédli, i když jsou i takové páry. Takže tam hodně dají na naši osobní zkušenost, na zkušenost našich klientů, na reference párů, které tu svatbu nebo svatební cestu prožili, a všechno tohle jsme schopni zprostředkovat tak, aby oni měli jasnou představu, co se tam bude dít, protože je hodně důležité, aby ta jejich představa byla hodně blízká tomu, co je tam reálné. Já se vás ještě zeptám, na co si dát pozor, když přemýšlíme o tom, že bychom si svatbu dělali v zahraničí. Jsou tam nějaká rizika nebo úskalí? Ne, je to naprosto jednoduché. Formality jsou v podstatě stejné, jako kdyby svatba byla v Čechách. Všechno, co je navíc, různé překlady, to všechno zařídíme pro klienty, takže vlastně jediná jejich práce je vybrat si místo, termín a ty dokumenty donést nám. Děkuji. Já vás ještě poprosím na závěr, máte případně pro budoucí novomanžele nějakou radu, nějaký tip právě při jejich rozhodování? Určitě je to o jejich vlastní domluvě na začátku, říct si, jak by si představovali, a začít hledat. Jak já říkám zase, hledejte na internetu, koukejte se na fotky jiných párů a ptejte se, skutečně mějte hlavu otevřenou každým novým nápadům. Určitě ano. Důležitá je schoda těch dvou lidí a ne názory ostatní. Dámy a pánové, to byla paní Jindřiška Jilínková, cestovní kanceláře Svatba v ráji, a pan Martin Dobeš ze svatebního expa. Děkuji za váš čas. My taky děkujeme.